nečekaná zpráva. Umře ti otec. Po letech spojí rodinu. Podle soudu máte stejného otce, ale dvě matky. To je vtip. Dovolená v luxusním středisku. Nejsi mrtvý. Ne. Je dokonalým místem. Abys věděl to, co víš, musel si nás špehovat. Na dokonalou loupež. Chci vám zajistit lepší život. Odhaduji to tak na 2 miliony. Já bych to viděl spíš na 15. Co? Což? Na nelehký úkol. Musíš upoutat jeho pozornost. Musí využít. Co tam dělá? Jsem připravená. Všechny ženské zbraně. Já se slékat nebudu. Dělej. Jean Reno. Ne. Hrál se s našimi matkami a teď s námi. Ve francouzské komedii. Náš účet právě obdržel 15 milionů euro. A účet tatínka? Tam je nula. Rodinná loupež. Ve středu ve 20.15 na Joy Cinema.